Už? Ahoj. Ahoj. A tak jsme jednou leželi v kuchyni. No a je 22. února. A byla legrace. 22.2.2008. Kurva, detko má narozeniny. To je slavíme od komíka narozeniny. Jo, tu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, komíku. Happy birthday to you. Až bychom rádi zaspívali písničku Kudy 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 cestička pro mého písnička. Kudy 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 cestička pro mísnička. A to je všechno, co jsme vám chtěli říct. Takže veselé narozeniny, Kubu. Milujeme tě. No tak ale milovali jsme tě. Hej, to je drsné, my jsme měli společnou lásku. Ty vole.